Dobrý den, tak dnes si ukážeme krátký manuál, jak si nastavit zvukovou kartu v FL Studio. První zajdeme do Options, Audio Settings. Tady máme nastavení zvukové karty. Tady si můžeme vybrat naši zvukovou kartu. Nejlepší je, když máte ASIO kompatibilní, jestli ne, můžete použít primární ovladač zvuku. Používáte-li primární ovladač zvuku, nastavte si sample rate, frekvence samplů na 48 000. Tady klikněte OK. Délka bufferu 4096 samplů. Dejte si to na maximum, abyste vyvodili jakékoliv praskání, a offset na 100. Use polling zaškrtněte a use hardware buffer. Priority, důležitost, dejte největší a odškrtněte save overloads. Zaškrtněte vše v CPU. V mixéru dejte 6 a reset plugins or transport. Playback tracking dejte driver. Tak to máme. Teď se podíváme